Takže čau veslí, já jsem Vojta Slomatři z Mbox.cz a zdravím vás u dalšího videjka, tentokrát je to 22. díl Let's Play z Minecraftu. A jenom takhle dopředu bych se chtěl omluvit za to, že tady není slyšet zvuk ze hry. Nevím proč se to tak děje, vy vlastně slyšíte jenom zvuk z mých sluchátek, což je velmi nepříjemné, vůbec fakt nevím, jak se to děje. Ale určitě se na tom budu snažit nějak zapracovat, aby to fungovalo. Já to se omlouvám, ale musím to slovat, aby to šťastně neslyšíte, jak je to jedno. Takže se omlouvám za to, že neslyšíte zvuk ze hry, ale opravdu teďka tady hraju, klikám tady a nedodabovávám to takhle. Takže tak to bylo asi k tomu zvuku, co jsem chtěl říct a dneska se vrhneme na takovou menší ukázku, protože já chci dělat takovej menší projekt tady nad náma, kde bude jakoby, no budu tam stavit takový svůj jakoby byt, nebo tak něco prostě, prostě svůj baráček a tady bych měl prostě jenom sklad tady dole a opatr vejš bych měl prostě byt, postel, knihovnu, nevím, i tu vařínu nebo co to je, nevím co to je. A ty poušny prostě, nekonečný zdroj, prostě jukebox a tak dále, postel, všechno takovýhle ty věci, co tam prostě patří. Dělal bych tam jakoby různé místnosti, dělal bych tam třeba koupelnu, obývák, ložnici a kuchyň a tak dále, takže to je takový projekt, který plánuju jakože do dalších dílů a tak dále. A jestli by tam byly Edwardy teda, to nevím. Ale tady to takhle plánuju. A ještě od minule tady máme to, že tady byl koš, jsme tady stavěli. Ale já jsem si myslel, že to bude stačit, že ta láva jakoby nezapálí nic okolo. Ale bohužel jsem si to myslel špatně. Takže já jsem jednou tady takhle stál, prostě jsem něco dělal na internetu, měl jsem to prostě vypnutý, tak jsem měl otevřený inventář. A najednou slyším, jak to hoří. Si otočím a najednou tady hoří knihovny. Takže tady ta celá stěna byla skoro pryč. Jsem si musel udělat knihovny, ještě mi nějaký dal, tuším, Mickey Dvořák, který tady teďka taky hraje. Takže jsem si musel dělat znovu ty knihovny a musel jsem si ten koš dát pryč, protože by mi tady zase něco chytlo. Ale určitě ho chci dát někam ven, nebo já nevím, někam takhle. Ale někdo ho musíme mít, prostě ten koš je potřeba. Tady jsem si dal takový super epic stromeček, který má jeden blok dřeva, vidíte? Super. Fakt to vypadá jako stromeček. No to je jedno. Takže my si teďka půjdeme podívat do toho nahoře, ale počkáte, já jsem tady viděl nějaký tedule, někdo mi tady něco psal. Čau Vojta, spůjčil jsem si 3 glowstony, potom je vrátím. S pozdravem, tvůj milovaný Michalcik. OK. 3 glowstony. Já to měl víc, tak 3 glowstone, ale okej. Pak to vrátí. Nevadí. Určitě mi to vrátí. Nebo když tak si od něj půjčím něco jiného. Ale to je jedno. Půjdeme se podívat sem nahoru. Tady vidíte, jsem si udělal improvizovaný schody. No teďka to moc nevidíte. A tam bude to další patro prostě a udělal jsem takový schody. A s tím mi teda pomáhal Mickey Dvořák, protože sám bych to dělal hodně, hodně dlouho. Takže mi s tím pomohl Mickey. A je to fakt velký, jako je to asi takový větší, no. A mně se to teda líbí, tak vám to teďka ukážu a tada. Prostě takováhle vykopaná místnost. Dělali jsme to docela dlouho. Tuším, že tak hoďku. Možná dvě. Nevím. Prostě docela dlouho a tady to tady musí být, protože tady už když koukejte vykopu, tak jsem jakoby už mimo tu naší skálu. Je takový pěkný údolí, takže toho určitě využijem a tady tu stěnu bych chtěl udělat nějak ze skla, nebo udělat tady obývák, jakoby, obývák, který udělat a koukat jakoby ven. Takže toho nějak určitě využijem a prostě vidíte, je to velký fakt prostor, takže fakt budou všechny místnosti velký. Že nám tady zbyde ještě místo, ale to nebudem řešit, ale nebudem to dělat takový každý díl tady něco dělat, ale tak jako občas, jestli něco postavíme. Takže tak,
Dneska ještě nechci stavět tady nic a je to vysoký, teďka by to mělo být vysoký 5 bloků, 3, 4, 5. A sem takhle naplácám nějaký to, že jo. Nějaký takhle strop, samozřejmě asi z cobblestone to nebude. Plánoval jsem to, že bych to udělal ze stone bricku a z tmavého dřeva, protože to mi připadá docela hezký. Takže tady z těch dvou asi to udělám. A teď k tomu projektu by to bylo asi všechno. Nevím, co dá k tomu říct. Další novinky jsou, že tady jsem si enchantnul jeden luk. A mám tam Infinity jedničku, Punch jedničku a Power dvojku, docela dobrý jako. Fakt se mi líbí, že ho používám. Mám tady samozřejmě jenom jeden číp, protože Infinity, že jo, je nekonečná šípu. Škoda, že nejdu takhle, nejdu farmit šípy, takový. A tak samozřejmě by to asi nemělo jít. Pak už nosím u sebe tady jeden ten diamantový meč, takový trapný enchant, že jo, tak ho nosím. Pak už mám tady, udělal jsem si efficiency 5. To je fakt epický. Protože jsme používali moje krumpáče na tamhle to vykopání tamhle toho. Tak jsme používali moje krumpáče, jeden byl samotný s efficiency 4 a druhý byl unbreaking 3 a efficiency 4. Takže ty jsem zkombinoval a mám z toho unbreaking 3 a efficiency 5. Je to fakt super, uber super, rychlej krumpáč, fakt když tak kopnu, o, teď zrovna. To fakt, fakt rychlost, jako stačí jednou kliknout, ještě snad rychlejší než to, než kreativ. Takže toč k tomuhle a tady vidíte, už mi dochází takový ty klasický krumpáče s tím Breaking 3, Efficiency 4, už mi docházejí. A tady mi zase někdo ukradl ten krumpáč. Já jsem to by to. Už fakt mi všichni čtete, už si nic tady půjčují krumpáče. Tady mám ještě pár, jsem si vyrobil. Tady ty mám Silk Touch a Fortune 2, dva Silk Touch, dva Fortune. A tady mi dochází ty klasický už, jako zase budu muset enchantovat, ale momentálně pořád není k dispozici XP farma, takže víz, teda jako staví to víz, ale on tady teďka delší dobu nebyl, takže není k dispozici XP farma, tak zatím já teda farmím u Blazu, protože to je asi nejlepší pro zatím, když není normálně ta XP farma, takže tak. Takže XPčka moc nemám, takže jako moc neenchantuju. Čas občas na nějaký ten nižší level, tady jsem si enchantnul lopatu. A mám Unbreaking 3, Efficiency 3. Jinak nic jiného bych tady neměl mít, tuším. Sekery, nic, nic, nic. Dobrý. A tady jako kopali jsme, měli jsme takové jeden nebo dva večery s Mikim, jsme prostě si callnuli na Skypeu. A kecali jsme u toho a prostě byli jsme v jeho dolech a kopali jsme takhle vedle sebe prostě dlouhý, dlouhý, dlouhý čáry. Je to vidět i na Deadmapě, když se podíváte, tak je to tam vidět. Když půjdete jakoby k němu domů, což bych vám potom mohl ukázat, tak je tam vidět, že tam prostě, když to přepnete tu dynmapu na cave, tak je tam vidět prostě jaké dlouhý čáry vedle sebe. A našli jsme hodně diamantů, vždycky jsme si to rozpůlili na půlku, takže máme hodně diamantů, já vám to ukážu, máme 6 bloků diamantů a 2 k tomu. A jeden blok jsem ještě mu dával za to, za práci, že mi tady pomáhal a vidíte, mám stack a 34 ironu, což je fakt epický. Zase co, skoro půlku stacku už mám goldů, tady máte stack a zase 20 lapisů, 2 bloky emeraldu. Jako ty emeraldy hodně využívám, takže do těch bloků si je moc nechci dávat, ale ty fakt využívám. Takže ty do bloku moc nedávám. A jedna epická věc, jsem našel CDčko, takže určitě pustíme si ho. Sexy, ale vy to neuslyšíte, protože vám nejde ten zvuk ze hry, že jo? Teda aspoň neměl být, že to nebudu pouštět dlouho. Pak jsem tady udělal menší organizační změny. Cobblestone, jelikož ho už mám hodně, tak jsem ho přesunul tady, tady, tady a tady. Takže to jsem přesunul, tady jsem si dal sandstone, který jsem fakt farmil hodně, hodně, hodně. Protože jsem vám, jak jsme jednou našli tu pevnost, takovou tu, jak jsem říkal, že ji prostě stlouču, stluču, všechno, že ji z toho prostě jakoby získám ty bloky, že to rozbiju, tak mám tam z toho tu jednu čestu. A tady mám ještě nějaký zbytek dalších těch jiných bloků sandstoneu. Takže tolik sandstoneu, tady mám, začínám už druhou čestu dirtu. A pozdravíme Mikyho, ahoj, pozdrav. Do natáčení.
Pak jsem se tady přesunul Redstone. Tady mám jako speciální čestu už na Redstone, tady vidíte, mám nějaký bloky, když si nezapomenu siloktač, tak to kopu tady, tak to kopu siloktačem. Protože samozřejmě to úspora místa fakt ohromná. Zdravím všechny diváky, M-boxu. No, no. A tady mám ty redstone teda a tamhle místo, jak jsme měli, jdu taky natáčet, ok. A tady jsem si přesunul jakoby věci k redstoneu, tady mám prostě páčky, redstone lampy, dispensery, tady byly pistony, už jsem využil. A no, repeatery, torčky a tak dále a tak dále. Pak už nám, tady jsem se dělal do bloku melouny, protože už jsem měl úplně plnou. Já vím, že to je nevýhodný, protože když já vlastně na jeden ten blok potřebuji 9 melounů, a vyzkoušíme, kolik by z něj spadne. Spadnou by z něj 5. Tak jako ztratím 4, ale já fakt těch melonů mám hodně, takže jako nestarám se. Nevadí mi to a ty bloky třeba ještě někdy využijeme na nějakou stavbu. Takže uvidíme. Co tady máme dál? Vlnu mám taky docela hodně, ale to jsem nějak nefarmil speciálně. Maso už nám dochází. A to nevím, jestli jsem vám ukazoval ryby. To jsem nachytal 10 ryb a pak už asi nic. Je taky super, v pecích nic nemám. Uhlí mám taky už tady orečka, kopu siloktačem, když on si ho zase nezapomenu, že jo, tak kopu siloktačem. Ale řekl bych, že prostě teďka mi to stačí, jako nepotřebuju toho moc. A možná se divíte, proč mám uhlí mám flinty. Já prostě jsem tak zvyklý, že to je vůbec černý, to vypadá skoro stejně, tak to prostě mám také u sebe, aby to bylo takhle hezky společně. Tak to mám takhle a pak mi tady někdo ukradl dřevo. Nebo já? Na co jsem ho používal? Ne, to mi někdo ukradl. Já to vyprdnu, mě všichni kradou dřevo. Tady byl stuck jungle. Nic. Tady mám nějaké věci teda. Já jsem tam asi LVCčku, jako už mi to fakt štve. Všichni lezou do čestek a beru si věci bez dovolení. Mě to prostě vadí. Tady jsem si udělal jakoby zamykací ten. Osvětlení na druhou páčku, protože každý sem přijde, že jo. A mačka, aby mi to zblbnul, že jo, nebo já nevím, prostě se mu to líbí, že to zhasne, nebo já nevím, jako má to uchylku. Proto jsem si teda udělal jakoby pojišťovací nebo zamykací tu páku, aby mi to zamkla. Takhle, protože pak tady tu páčku nic neuděláte, že jo. Se nic nestane. Takže tak. A teda jdem si něco sebrat tam k farmičkám. Se jenom rychle podívám, kolik máme minut. 12 minut přibližně. To jsem to zase okecal. Tohle měl být úvod. No nic, takže sebereme si melouny a pumpkiny. To mě hrozně bolí břicho, jsem se najet. takže to zase seberem. Vidíte, že mi tam občas nějaký spadne, teď zrovna nevím, ale občas mi tam nějaký spadne, ale to je jedno, já to neřeším. Takže tak. Sugarcane už jsem si taky udělal druhou čestu, protože už jich mám zase hodně. A už používám druhou čestku. Nicméně pořád je sbírám, protože si asi někdy budou hodit. Nevím sice na co, ale je dobrý mít zásobu. Tak. Jo, a jinak Michalcik, který mi si tam půjčoval ty glowstone, mi teda slíbil, že mi udělá nové pozadí na YouTube. Takže se asi můžete těšit na nové pozadí, protože já bych lepší asi neudělal nebo udělal, ale nemám na to vůbec čas, takže mi to slíbil, že mi ho udělá, což bych byl fakt hodně rád, kdyby mi ho udělal. Takže pokud mi ho udělá, tak určitě bude pecka. Takže máme tady to. A nemůžeme si ostříhat ovečky, ale tam je vajíčko. Trfím ho šípem a jo, přesná. Takže ovečky si neostříháme, protože nemáme nůžky u sebe, kravičky nerozmnožíme, protože nemáme to obilí, sice tady je, ale já to nechci brát. Takže tady něco máme a tady původně bydlel Mickey Dvořák, ale pak se přestěhoval a půjdu vám to ukázat. Tady původně bydlel. Tady měl takhle skladiště a tady našel nějakou trhlinu nebo já nevím co. Tady jsme prostě caveovali zase. A já bych, a jinak tady už funguje home, takže už jsem udělal, což je super. Jinak novýho tady k těm už asi nic. Co to bylo? No, čekat.
Já už jsem se že tam mám jiný blok, nějaký stone nebo co. Takže k tomuhle tomu asi tady u mě doma nic, jenom tady to nahoře se mi teda fakt líbí. Jak jsme tom mákli, tyjo, teďka si dám chvilku vodu tady s tím projektem zase. A naplánuju si nějak, jak by to mělo být. Já vím, že taky pořád klikám, jakoby abych to ukazoval, ale já nevím, proč to dělám, prostě nevím, ze stresu nebo z nervozity, nejsem nervózní, ale to je jedno. Takže to se mi fakt líbí, určitě to tady bude pěkný, až to doděláme. Plánuji teda udělat z těch stone bricků a tmavého dřeva. A teďka se půjdeme podívat domů k Mikymu Dvořákovi, takže já napíšu Miky Dvořák, nu, Dvorka, Dvorák. 0-0-0. Jinak novinka, že on si už konečně koupil Skype. Jsem debil, ty vole, a co myslíš? Minecraft si koupil. Takže on tady ukážu, má tady krásný sklad. Tam má branch, mají, tady vám ukážu. Že tak hop. Jsem taky pomáhal samozřejmě a má to takový zvláštní branch mine. Ukazuju. Takže takhle to je ten způsob, který ukázal. Tuším, že i krafák na jeho jakoby benchminový způsob, ale on používá prostě chodbičky. Já to dělám tak stejně o tři bloky, nevím, jak to dělám, jaký on to udělá prostě, že někde kopí a kopí a kopí a kopí. Já udělám teďka toto a jsme se zpátky, což je fakt super. Česy vám nebudu ukazovat, nechci mu do nich líst, samozřejmě vím, co tam má. To jsem stavěl já, to je fakt pecka, to se mi fakt líbí, on tady ty bloky tady přidal on, já bych tam dal čistit ty bloky. Ale toto si dodělal on design, ale jako jsem stavěl já, takže to je fakt epický. A tady jsem mu stavěl další redstone obvod, který je takhle, šlápnete, proběhnete a tady máte potom tlačítko. Je to krásně načasovaný a asi si něco uděláme, něco podobného i u nás, protože mně se tam běžně procházejí mobové, jakoby jak to mám já na ty pressure plate, jak se tam běžně procházejí mobové, takže něco podobného bych plánoval do nějakého dílu i u nás. Ale nevím, jak to bude. Takže možná to udělám za kamerou. Jakoby off screen. Takže nevím. Je noc, takže to je super. Ale je moje improvizovaná farma na kaktusy u něj doma. Že určitě mu to nevadí. No, píchej si, píchej. Vezmu to takhle. Au, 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 au. Au, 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 skoč! Dobrý, musím znovu vyřešit takhle. Takže máme 13, no. Proč to koupil si tady tím? Ale připadá mi, já nevím, jako připadá mi, že efficiency 4 je rychlejší než efficiency 5, i když by tomu tak nemělo být, tak mi tak připadá, nevím proč, jako. Nechci nějak jako zrazovat, nebo jako, já nevím, jak to říct, jako prostě, ale připadá mi to, že efficiency 4 je rychlejší, prostě. Tu si půjčíme ještě jeden blok. Tak. To si půjčíme ještě jeden blok. Tak. Dobrý, já tady už asi jinde nemůžem dát. No, tady ještě můžem. Op, to nebylo moc zrovna chytrý. Takže toto tady mám já, super farma, že jo, to mi musíte pochválit, určitě mi to pochválte. A teď bych si zase vydal domů, on si udělal teda jakoby barák tady v té sandstoneové pevnosti, mě se to teda fakt líbí, jak to má. Dobrý nápad to byl, ještě jsem moc neviděl lidi, který by si z toho udělal barák. Ale je to fakt pěkný. Takže teďka se vydáme zase domů. A už nevím, co bych vám ukázal, ale jsem mu ukradl 8. Si prdneme sem. Takže to si hodíme taky do česek, toto. Toto vidíte, už mám plnou zase. Takže tohle už házím zase sem. Já jsem mám hrozný bordel, jakoby, že mám tady prostě nějaký bloky, najednou tady je sugarcane, tady je pumpkin, najednou tady jsou nedrvěci, musikovil jsou najednou tady zase sugarcane, tady zase ty jako brambory, jako fakt zmatek v tom mám, ale mě to tak vyhovuje, já se v tom vyznám, tak proč ne, že jo. Sem nabereme trochu masa, uklidíme melouny a podíváme se, jaký je čas.
Přibližně 20 minut, což je tak akorát, protože už nevím, co bychom udělali v tomhletom díle. Fakt nevím, myslím, že jsem všechno ukázal, novinky jakoby na serveru. Počkat, ještě máme takový super epický na spawnu strom. To samozřejmě s bone mealem strom, takže nikdo z nás tady neumí stavět. Asi chceme udělat nějaké lepší, snažili jsme se o to s Mikim, ale nedáme to prostě. Ne, ještě se pokusíme něco tady udělat, ale nevím, no. Já jsem rád, že jsme udělali aspoň tady to. Takže tady nás spavnul, nevím nic nového, asi nic. Tady máme jenom cedulka k Miky Dvořákovi, jinak Keldron tady skončil, Vincenzo asi uvidíme, no. Asi ne, nebo já nevím. On nevím, uvidíme. Potom k němu se ještě nechci vyjadřovat, ale no to je jedno, nebudu o něm mluvit. Takže Gildron tady skončil a kvůli tomu, že napsal mi, já jsem se zeptal, jestli chce rád, on mi odpověděl, že nechce, takže jako v pohodě, beru to. Jinak, ještě bych chtěl říct, než to vypnete, tak bych chtěl říct, že Vojto, můžu ti ukázat, jup. Může ukázat do videa, můj house, může. Jenom bych chtěl ještě říct, že já hraju na podobném serveru, který je tomu našemu, je taky pro let's playery, který tam mají natáčet. Je to takový lepší server, mají tam hráče, nebo ty let's playery mají víc odběratelů než tady. Ale tak jako hraju tam taky, ale teďka nějak poslední dobou moc nefunguje, takže hraju spíš tady. Ale ještě chci udělat video, takovou informačku. Nebo nebudu se k tomu vyjadřovat, ještě prostě plánuju další videa o nějakých takovýchhlech serverů jiných, nebo určitě něco takového naplánuju, prostě nebudu teďka rozebírat už, že prostě, jenom prostě hraju na dalším serveru pro Let's Player, byl jsem tam pozvaný, takže určitě děkuju tomu, že tam můžu hrát, ale tomu ještě určitě řeknu v nějakém videu, který bude speciálně určený pro tamten server. Takže já samozřejmě platím tady ten server, ale baví mi to tady i tam. Jako je to zase něco jiného, tam jsou prostě jiní lidi, tam nejlepší jako má 1600 odběrů, tak jako to je úplně mimo moji ligu. Tak jako myslím, že kdybych natáčel tam, tak si udělám asi lepší reklamu, nebo asi by to pro mě bylo lepší, ale mě to, jak říkám, baví mi to tam i tady. Takže každý má svoje plus i minus. Takže určitě, jsem se trefil sám, nebo co to bylo, no to je jedno. Takže určitě tady nebudu končit, tady budu hrát asi taková naše hlavní série, sice je to divný dělat hlavní sérii z multiplayer serveru, ale prostě tady mě to baví hodně, takže tady budu, tohle to bude naše hlavní série. No takže tady to by bylo asi všechno k tomu, co jsem chtěl říct, nebo tak něco. Tuším, do tohohle videjka už nechci nic říkat, ani žádné novinky, poznatky, no tak dále, nemám. Takže, oj, jo, Miky, dobrý, no co to bylo, jo, Miky. Takže, to je fakt super, teďka tady natáčíme oba dva. Ještě se tady sklidím, tady to už moc nesklízím, protože jich moc nepotřebuju, ale to je jedno. Takže jsem se chtěl rozloučit, jo, takže... jsem úplně zapomněl. To jsem chtěl říct, já jsem úplně mimo teďka, fakt se mluvám, ale výpadek. Jo, chtěl jsem se rozloučit. Takže, co mám říct, no, co bych řekl na závěr. Určitě pokud se vám to líbilo, tak dávejte lajky, komenty nebo odběry. Takhle bych to asi nějak měl říkat. Nicméně, pokud se vám to fakt líbilo, tak dejte like, budu za to fakt rád a extrémně rád bych byl za odběr, kterých už nemáme zas tak málo, nemáme jich nejmíň, máme sice 57, ale není to nejmíň, takže to je super, ale teďka jsou nějaký logy, takže já také budu stát a budu mluvit do toho, takže budu se na vás těšit u dalších dílů našich videí, let's play nebo čehokoliv jiného, takže ahoj ahoj.